Kolem smrti Jana Třísky se vynořuje více otázek než odpovědí. Policie dnes vyloučila, že by skokem do Vltavy právě v těchto místech herec spáchal sebevraždu. Výsledky dosavadního prošetřování vypovídají, respektive inklinují k tomu, že se spíše jednalo o nešťastnou náhodu než o cílené jednání. Herec Jan Tříska ležel s vážným zraněním v nemocnici poté, co v sobotu odpoledne spadl z Karlova mostu do Vltavy. Dvěma mužům z okolo projíždějící lodi se ho podařilo z vody vytáhnout a oživit. Přesto ležel v ústřední vojenské nemocnici v kritickém stavu. Od pondělí měl natáčet film Na střeše. Tomu, že by herec ukončil svůj život dobrovolně, nevěří ani jeho kolegové. Brečel jsem jako želva, nevěřil jsem tomu, že Honza už tu s námi není. Celá kategoricky vylučuju, že by mohl z tohoto světa odejít dobrovolně. Nedovedu si představit, že by člověk jako Jan Tříska den před natáčením nechal filmaře ve štychu. Očití svědci ho ono osudné sobotní odpoledne viděli u soch a poté sedět na zábradlí Karlova mostu. Pan Tříska na něm seděl a seděl i nohama směrem k řece a od jednoho člena ochranky mu bylo řečeno, že tam sedět nemá. Jedna z vyšetřovacích verzí uvádí, že by mohl ztratit balanc a spadnout do vody. Pokud ti lidé nenechají po sobě nějakou informaci, která by jasně vysvětlovala, proč to udělali, tak se vždycky jenom domníváme. Každopádně je to pro české divadlo a český film obrovská ztráta. Tříska se jako jeden z nejtalentovanějších herců generace 60. let vysloužil přezdívku český Marlon Brando. V roce 1977 se rozhodl pro emigraci z komunisty ovládané země. Usadil se v Kalifornii, dokázal se prosadit ale i v Hollywoodu. Po pádu komunismu se pravidelně vracel kvůli filmovým i divadelním rolím do Česka. Jmenuji se Igor Hnízdo. Právě pro jeho nezapomenutelné a charakterní role si ho diváci zamilovali. Objevil se také například ve filmech Řád, Rok ďábla, Žilary, Jedna ruka netleská nebo Horem pádem. Do hereckého nebe odchází v nedožitých 81 letech. Z Prahy Barbora Marková, TA3.